Ten mě jak podcenil, jo? Nikdy bych neumřel v LEGO Fortniteu. Takže čau lidi, já jsem Ambry a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další video ze hry LEGO Fortnite, konkrétně je to třetí díl a myslím si, že bez otálení můžeme jít rovnou na to. Takže můžete vidět, že jsem si změnil skin, což si myslím, že vůbec nevadí. A můžeme pokračovat v naší cestě. Takže nejdřív si asi natěžíme nějaký to dřevo, aby se mohli rozšířit naší vesnici. Pak bych chtěl zkusit jít tam nějakou menší výpravičku. Tady prostě na zemi jen tak leží bobky, co to je. A já můžu normálně sbírat. To jako slepice tady udělali bobky a já je prostě sbírám. Co si mě pak udělám, to by mě fakt zajímalo. Odbyla se mi sekera. Nevadí. Vytvořím si novou. A chtěl bych dneska postavit další baráček a získat dalšího obyvatele, jak už je zvyklý. Kam? Světluška tady. No jdeme za ní. Kamo, reálně tady je lama z Fortniteu? To ne. Co mi dělá lama? Když ji pohladím, tak mi dropne itemy. Let's go. Longsword. Nějaký lepší meč. Pizzu mi normálně dropila. Tady jsou ty bodůvky, nebo co to je za bobule, který vám dávají to, že vám není zima. Je to nějaká rozpadlina, schválně jestli jsem ji už nevyloutil, nebo... Asi jsem ji už vyloutil, nevadí. No každopádně, kde máme naše vesničany? U ohýnku. A je tady Mr. Burger, kámo. Že bych měl zvýšit level svý vesnice. No dobře, co mě to bude stát? To je hrozně drahý. Já by to bednu na ty itemy, všichni mám fakt strašně moc. Takhle sem. A dám si tam všechny své vzácné itemy. Nebo vzácné. Asi všechny itemy. Každopádně, abych si vzal nějaký jídlo, šel bych na tu výpravu. Mohl bych si vykraftit třeba nový krumpáč. Lopatu, abych mohl těžit vínu. To by se taky actually mohlo hodit. Kam si podle mě můžu teď udělat místo, kde si budu pěstovat svoje vlastní borůvky a bobule a takové věci. Když to teď spojím s těma bobkama, který jsem našel, tak můžu vykraftit tady garden pot. Kde budeme pěstovat naše věci? Třeba tady. Vůbec nebudu šetřit. Potřebuji, kámo, tady semínka. Jo, hned mi to jedno sebralo, už se tam roste, hustý. Tady se mi vypekly moje 4 masa, který jsem dělal minule. No, proč je zase noc? Zkusím si náš nový meč. Tyve, na 2 rány, let's go. Co ovec? Mám ovec. Já prostě sbírám bobky. Bych nevěřil tomu. To bych měl jít do nějakých teplých krajin. Protože mi je docela zima očividně. Já jsem umřel! No tak mi dejte můj backpack. Dejte mi ty bobule. Třeba se budu moc vypěstovat zrovna tyhle ty. To by se hodilo. Vypadá to, že se bude za chvíli rozedmívat. Mě by zajímalo, kde se ženu ty knokrůty. Můžu zkusit se jít vydat. Půjkých tady je těch skeletonů. Vůbec jich nebudu všímat. Radši. Tady je nějaký oheň. A jsou tam nějaký týpci. Myslím, že budou... Kámo, snad budou hodný. Třeba budou hodný. Jsou hodný nebo ne? Nevypadá to. No to ne. To je šílený. Ne. Prosím, já to chci přežít ještě. Ještě skeleton na mě tady běží. Vajíčko z ní padlo. Kámo, tak to jsem nečekal. Tak pojďte do mě, kde jste? Co tam děláte na té střeše prostě? To se mě tak bojíte? Bum. Vůbec nic mi nemůžete. No tady další, oni se tady naspawnovali znova. Co je? Jak se tady mohli naspawnovat znova? Mě zabil! Tohle určitě bude vystřihlý, to nemůžel jsem znova. Po druhý. Určitě ne. Jak vás to vůbec mohlo napadnout? Ten mě jak podcenili, ne? Nikdy bych neumřel v LEGO Fortniteu. Já se tam budu mít ty moje věci, snad mě třeba neokradou. Vypadá to, že tam můj backpack mám, ale že oni tam jsou taky. Což není úplně dobrý. Ne, vypadá, že tady nejsou. Asi jsem v chillu. Snad. Nebo?
nejmu můj backpack, ona tady nějak hrozně moc posípala. Tam je další nějaký barák, tak tam si jdu taky hned podívat. To tady, je tady nějaký loot. Je tady nějaký barel, co si můžu dělat. Vypadá, že jsou v něm TNTčka, můžu odpálit. Jo, můžu! To jsem nechtěl. Tak snad tam nikdo už nevydlel. Je tamhle za týpky žlutý. Tam je nějaký domorodci. Oni mě ani nefajtí. Jo, fajtí, jo, fajtí, jo, fajtí a jo, fajtí. Já bych chtěl najít nějakou jeskyni, jestli tady je něco jako jiného. Takže určitě se tady musí dát nějak těžit, ne? Nějaký jiný materiály než kamení a dřevo. Jestli už jsem našel něco jako jiného, dej dovnitř. Enter. No tady jsem připravený. Takže je tady nějaká čistka hned na začátku. Co vím? Jsem tohle houby. Houby. Můžu to vytěžit? Můžu. Slurp mushroom, to jsou ty slurp mushroomy, který jsem předtím našel někde. Já bych se možná vrátil pro tu sekeru a vrátil bych se sem pro ty notruty. Jak to je? Tady domů. Tak. Venku už je krásný den. Dnes teda dám vlaječku. Vzám si, že tady je kamen. Tak. Je to nějaký zabugovaný tu mapu, ale každopádně si to ukazuje tak ním. Ne. No to se nestalo. Já jsem se prostě odpál. No to ne. No tak to je úplně daleko. Dělat za mě aspoň teď mě nechte být. Prosím. Lutěk za mnou běží. Mazej po ně kamení. Budem dělat, že jsem si to nagooglil a že jsem zjistil, že potřebuju lepší sekeru na ty notruty, abych v jeskyni mohl vytěžit. No každopádně, kde můžu dělat tu notrut? Můžu tady. Notrutrot. Bench upgrade. Aha, to jsem nevěděl. Tak já upgradeu ten bench. Super. Ale... Teďko už můžu dělat tu forest exku. Takhle, to jsem nevěděl. A potom jo. No každopádně bych si chtěl postavit ten další baráček. To by se mi fakt hodilo. Poslední kousek a máme to tak postaveno. Já bych chtěl teďkom se dojít do té jeskyně. Chtěl bych tam vytěžit ty notruty. A myslím si, že to bude dostatek na dnešní video. Tak. Musí stanoviště. Tady mám tu sekeru novou. No, každopádně notruty můžu u vás těžit. Můžu, let's go. Hej, to je moje notruty. Těžíš se toho hrozně dlouho, ale asi to za to stojí. No, taky mám 52, jak jsem předtím řekl, že chci 50, tak teď každopádně nevím, jak domů. Ani trochu nemám tucha. Já si teďka nejedno kde vylezu, ale... Hlavně nevylezu. Jo, ale byla jsem i na správném místě, no. Vy jste si mysleli, že nevím, kde jsem? Vůbec nevíte, kámo, kdo já jsem, víš co. Jinak, by the way, tohle video nejspíš už stříhá nový editor. A určitě bude mít Instagram v popisku, takže mu dejte follow. No. Zapálit jsem se zrovna nemusel, ale... No, takže tady to můžu zase blikat, že to můžu upgradenout. Mám na to dostatek materiálu? Ne, nemám, samozřejmě, že nemám. Už mám materiál? Ne, nemám. Tři uplenky, super. Ale já jsem si je tady dělal craftit, takže... Mám.
Ne, tady je blesk, on ji zabije. Ne, dobrý. Každopádně, upgrade village. Finally. Pirková vesnice. Tak já si myslím, že jsem to, co jsem dneska splnit chtěl, splnil. A že se můžeme vidět na dalším videu, takže zdarec, dejte like, odběr a užívejte života, zdarec, dejte káves.